I čauky, odvrátam s vami Android Garhasi. Dneska my budeme hrať Plants vs. Zombie. To je moc populárna hra. V dnešní době v ní už moc nehrajú. Ale v 2013 byla populárna. No, od začátku 21. toho století byla populárna. A dneska budeme hrát. Oni říkají, dávej hrášek, co se obraňovat od zombie. Zombíci to jsou ty, kteří chtějí nám sežrat mozek. I my musíme obraňovat proti hrachu. Hrašek, tam jiný rostliny. Já jako nejsem takový nový hráč Plants vs. Zombie, ale dobrá hra. Tak. Útočí na nás kolik zombíků? 2 zombíka. Nic se nezmění, to jsou skoro to. Jenom a my dostáváme slunečnici. Dává ti světlo. Jdeme dál. Potom i naše pole se rozšiřuje. Dávej. Děkuju. Tak, čekáme na zombíky. První zombík, kde se objeví? Tady se objeví. Ale ta slunečnice. My musíme dostat víc světla. Já dám tady. O ne, musel jsem dát tam. Dávej. Tak. Burn. Tak, zůstalo pár sekund do finále. Moje armáda hrašku. O ne. Já jsem ne toho vzal. Ale jedno. Ten zombík s lajkou. O jako, to bylo lehký. No. O, my jsme dostali češeň. 150 světla stojí. Android 67 House 67 Left more.
Víc slunečnice, víc světla. Já myslím, že logika tak funguje. On ne, první zombík přišel, co v nás sežral. Ale my... Dobrý, rychle. Ale my dáváme hrášek, který s ním se požití. Který ho vyhraje. Tady. Já myslím, že musíme to vyzkoušet češeň. Jako musíme počkat finální, no do finále, až objeví se hodně zombíků. No, je můžeme češně, no, jako vyřídit se všechny zombí. Proč já si to říkám? No, protože češeň to je jako bomba. Smrtelná bomba. A tady první problémy. Zombie s konusem. Ten je moc dobrý. Má konus. No, jeho složitě toho zničit. Ale my jsme ho to... A jeho může vyhrát jenom 2 hrášky. Tak. Za chvíli bude finál. A u mě už je načeš. Tak. Ještě ne. Dám tady 3. Žimoč. Tak, teďka vám ukážu, co je to češeň. Tady koukejte. Počkáme. Všechno zabili jsme všechny zombie. Jednou češeň. A teďka máme ořech. I reklamu. Prodloužíme. No, ořech to je jako obrana. No, může chránit hrášek. Zombie ho budou jíst moc dlouho. A teďka my jsme znovu rozšířili tu mapu. I máme 5 míst, kde můžeme dát svoji slunečnici. A potom, co by jich i sežrali. To je špatný. Dáváme 3 slunečnice. No počkám. Dávaj. Za chvíli přijde první zombík. Dávaj. Hrášek. Musíme dát hodně slunečnici, co chápete. Jsme měli hodně hrášku. A proč mi jdou jenom po jednom místě? Kde se objeví? No tady. Tak, počkáme. Wait for it. Počkej. Tady. A dobře. S konusem i dáváme legendárny ořech. Aspoň že ořech zastaví. Dávej ořechu. Je jako dítě. Ze mě i tak špatný den. Dávej, vydrž ořechu.
Ти то видержиш. Так. Даме туди. Грашик. І нам зостало пару хвилик. А я радше przyprawiam przestrzeń. Co by zliczyć trzech tych zombików? Aha. Musimy widzieć słonecznicę, żeby u nas było sił. O nie. Ale jeszcze jedną. Ura. Ра, последний зомбик. Przyprawiam wcześniej. Tady. Dawaj. Tak. Ja myslím, že ořech. Давай. Ořech je moc tvrdý. Dejte like, když jste se rozbili zuby o ořechovi v životě. Takže to je dobrý. Reklama. My jsme dostali lopatu, která může to ubrat jiný. Ty rostliny nepočí. A my můžeme, víte co, to je crazy day. No, pomáhá nám vyhrát zombíku. I víte, co budeme dělat? My budeme hrát bowling. O ne. O ne, já jsem tam dal. No, jdeme. Skoro nestačilo. To jsou ořechy, které můžou se vybuchovat, když se dotknou těch zombie. Jsou moc nebezpečné. Neskoušejte ho. A to vy můžete zničit svůj dům. Dobrý. Tak 100. Dobrý. Dobrý.
И последние два зомбики. No všechno, kamarádi. Dneska jsme zahrali jednu z populárních i jednu z nejstarších her. Plant vs. Zombie. No, to byla dobrá hra, aspoň, že vám se to líbilo. Dejte like, odběr. I my se uvidíme v jiným shortsu nebo videu. Všem čau.